Jarmilku, nespěchej. Jo, v pohodě. No, pohodě, víš. Pohodě. Jardo. Já bych taky se potřeboval. Nepotřeboval. Zrelaxovat. Potřebuji. Ne, promiň, ty vole, jsi jediný chytrý kluk tady, ty vole, nemůžeš se to zastavit. Rucko odešla ze Sparty. Cože? Řekli, že jí fotbal nebaví. Keca. A co chce dělat? Nějakou modelku, nebo co? Modeling. Chce být jak ta Hrdzíková, nebo ta Kocourová, vole, tyhle ty. Mě to zabije, vole. Jardo, ty vole, mě šla, kurva. To bude dobrý, Jirko. Nevím, vole, to už nikdy nebude dobrý. To je špatný, vole. Co blbneš? Nevím, těším se, vole. Ne, dobrý, já nechci, já se rád dívám. Jo. Jirko, ta táhti. Vdechni to a drž. Vydrž. No, dobrý, pust. Ale ne toho jointa. Jako, vydechni, tak. Fuj. To jsme dělali jak pochcaný seno. To máš za to seno, tyjo. Tohle má být jako relaxace, tohle mě má jako zbavit problému, ty vole. To si to moc maluješ, Jirko, to nezbavuje, to oddálí problémy. To se mnou vůbec nic nedělá, ty vole. Klid, ještě si jde, ještě. Se na poprvý stává každý. Přesně. Ještě, jo. To stejný, říkej mu to. Natáhni, vdechni, drž. Drž! To pust už, no, vdechni. A já jdu chcát. Já jdu taky. Pojď chcát. Poletíme zas, ty a já. Mám takový pocit. Jakoby ty moje zuby se... Ty vole, kluci, kde se točí zuby, ty vole? To nevyšlo asi, Jirko, no. Ty jo. A to se na poprvý skrává každému zubem. To je normální. Mě se točí zuby, ty vole. Co? Zavrděj se, jo. Jo, ty vole. Ty jsi kapitán lodi, vole. Ty jsi kapitán lodi. Já točím. Ty vole.